Ahoj, vítám vás v Kanatuře. Zima je v plném proudu a protože toto náročné období je výzvou pro imunitní systém, povíme si dneska tipy, jak posílit imunitu. A taky vám představím jednu novinku od Hemnie. Začneme tím, co je to vlastně imunita. Je to schopnost organismu bránit se proti patogenům, jako jsou bakterie, viry a jiné mikroorganismy, které mohou způsobit infekci či onemocnění. Jsou dva typy imunity, a to imunita nespecifická, vrozená, s ní se rodíme, a imunita specifická, získaná, tedy adaptivní, ta se vyvíjí v průběhu života. Oslabenou imunitu poznáte tak, že trpíte větší náchylností k různým infekcím, chronickým onemocněním a alergiím, cítíte únavu, vyčerpání a mohou se objevit kožní potíže a problémy s hojením ran. Nabízí se otázka, proč jsme v zimě více nemocní? To proto, že nízké teploty podporují šíření virů a bakterií a také více času trávíme ve vnitřních prostorách, kde je snazší přenos infekce. Tak a teď si pojďme říct jednoduché kroky, jak posílit imunitu a ukážeme si i produkty. První rada je celkem jednoduchá, i když jak se to vezme. Dopřejte si dostatek spánku a vyvarujte se stresu. Za poslední roky se nahromadily důkazy, že spánek posiluje obranyschopnost. Snažte se dodržovat pravidla spánkové hygieny a spěte alespoň 7 hodin denně. Máte potíže s usínáním nebo se v noci často probouzíte? Zkuste bylinky či bylinkové směsi. Já tady jako tip mám Somnia, bylinkovou směs s konopím na podporu spánku. Směs obsahuje nať meduňky, nať třezalky, květ pomeranče, kořen kozlíka, chmelovou šistici. Stačí pouze zalít horkou vodou, nechat 5 minut odstát a je hotovo. Vhodné mohou být také CBD či CBN oleje. Kanabinoidy CBD a CBN jsou známé pro svůj potenciál napomáhat při potížích s nespavostí. Vyzkoušejte například Hemnia CBD či CBN oleje. Hemnia CBD oleje jsou plnospektrální, 100% přírodní a veganské. Jejich nosičem je buď konopný olej nebo kokosový olej. Já tady mám s konopným olejem v 10% koncentraci CBD, což je koncentrace vhodná pro začátečníky a uživatele, kteří již mají nějakou tu zkušenost. Tyto oleje u nás pořídíte s obsahem CBD 5 až 30%. Po případě můžete vyzkoušet ochucené oleje od Hemnia v 10% koncentraci CBD s příchutí citronu, máty nebo zeleného čaje. Pokud nechcete troškařit, tyto CBD oleje pořídíte také v lahvičce o objemu 30 ml. Hemnia CBN konopné oleje jsou širokospektrální a obsahují pouze kanabinoidy CBD a CBN. Máme je v koncentracích CBN 2,5% až 20%, doplněné o CBD. Já tu mám 5% koncentraci, ta je vhodná pro začátečníky a recenzi na Hemnia CBN oleje shlédněte v našem videu, link najdete v popisku. Co se týče stresu, tak přiměřený krátkodobý stres může být užitečný, protože vás motivuje k větším výkonům a přispívá s adaptací na nové situace. Opakem je ale dlouhodobý tzv. Chronický stres, při kterém dochází k útlumu přirozených imunitních reakcí organismu, což má za následek řadu různých onemocnění. Aby váš imunitní systém neoslabil stres, vyzkoušejte například jógu, dechová cvičení a meditaci. Ze začátku stačí zařadit jednu z těchto technik třeba jen na 5 až 10 minut denně. Duševní pohodu navodí také éterické oleje. Já tady mám přímo od značky Nobilis směs éterických olejů s názvem Immunita, který zvyšuje odolnost organismu a ulevuje při úzkosti a depresích. Stačí, abyste přidali 3 až 5 kapek do vody v arolampě nebo přidejte pár kapek do difuzéru či inhalační tyčinky. Olej můžete použít rovnou i k přímé inhalaci. Na úlevu od stresu můžete také vyzkoušet aromaterapeutickou masáž či koupel. A protože CBD, jak dokládají studie, má potenciál účinně snižovat stresovou reakci a její projevy, vyzkoušejte například CBD Vapes. Já tady mám přímo vaporizační pero od značky Hemnia, Balance of Mind, se 40% CBD, 40% CBG a 20% CBN. Je doplněné o ženšen, meduňku a rozmarín.
Pokud nejste fandové vapingu, najdete u nás na e-shopu široký výběr CBD kapslí, olejů či gummies a další. Nyní se dostáváme ke stravě. Protože správná výživa podporuje funkci imunitních buněk a umožňuje jim účinně bojovat proti patogenům, dopřejte si kvalitní, chutnou a vyváženou stravu a jeste skutečné potraviny. To znamená ovoce, zeleninu, ryby, libové maso, vejce, ořechy, semínka a místo rychlých cukrů komplexní sacharidy, například celozrnné pečivo, ovesné vločky, pohanku a luštěniny. Z nejnovějších poznatků vyplývá, že je každá fáze imunitní reakce organismu závislá na přítomnosti mikroživin. Pro růst a funkci imunitních buněk je klíčový vitamin C, vitamin D, zinek, selen, železo a bílkoviny. Myslete také na vlákninu a omega-3 mastné kyseliny, které najdete například v mořských rybách. Bohatým zdrojem zdravých tuků jsou i vlašské ořechy, avokádo, lněný olej či konopná semínka. Konopná semínka pořídíte buď loupaná nebo neloupaná. Toto jsou biokonopná semínka od značky SUM, která si můžete dát samostatně nebo přidat do různých pokrmů, například do kaší, smoothie, salátů, pomazánek či do zákusku. Neloupaná semínka jsou sice tvrdší, poněkud hůře se konzumují, ale na druhou stranu obsahují spousta vlákniny. Lze je konzumovat také syrové nebo přidávat do pokrmů. Ochutnejte například tyto od značky Dobré konopí, které máme ve velikosti 300 gramů. Pod videem najdete také odkaz na článek, jak během pár minut vyrobit konopné máslo z konopných semínek, tak neváhejte vyzkoušet. Jelikož je známo, že 70 až 80 % imunitních buněk sídlí ve střevech, tak díky vyvážené stravě a podpoře střevní mikroflory podpoříte své zdraví a obranyschopnost. K tomu vám může pomoci i konzumace probiotik. Probiotika jsou živé mikroorganismy, které pozitivně ovlivňují střevní mikroflóru a pomáhají zlepšovat imunitní funkce. Zdrojem probiotik je především kvašená zelenina, jako je kysané zelí, nakládané okurky či kimči a zakysané mléčné výrobky, kefír nebo podmáslí. Nyní se dostáváme k pohybu. Věděli jste, že Světová zdravotnická organizace uvádí, že fyzická nečinnost je 4. nejčastější rizikový faktor celosvětové úmrtnosti? Mírné cvičení posiluje imunitu a snižuje riziko výskytu infekcí horních dýchacích cest. Takže pro posílení imunity je ideální cvičení střední až intenzivní intenzity po dobu 60 minut nebo kratší. Zahrňte do svého týdenního plánu procházky, plavání, cyklistiku a v zimě lyže, běžky či brusle. Svou aktivitu zkuste podpořit doplněním kolagenu. Kolagén je základní stavební jednotka pohybových tkání, je to bílkovina, která napomáhá při regeneraci svalů, zajišťuje hybnost kloubů a navíc podporuje zdraví a krásu pleti, nechtů a vlasů. Já tedy mám Hemnia kolagen. Jeden kolagenový nápoj obsahuje kyselinu hyaluronovou a vitamin C a 3000 mg hovězích kolagenových peptidů. Chutná svěže po mátě a citronu. Lze pořídit měsíční kůru, tam je 30 sáčků, 3měsíční, 6měsíční nebo dokonce roční. Recenzi na Hemnia kolagen shlédněte v našem videu, odkaz najdete dole v popisku. Než se rozloučíme, mám tady čerstvou novinku od Hemnie, o kterou se s vámi musím podělit. Nově v nabídce řady Hemnia najdete funkční náplasti, například pro rychlé povzbuzení, pro zlepšení kvality spánku a také náplasti na podporu imunity a další. Konkrétně tyto náplasti na podporu imunity obsahují ženšen, echinaceu a výtažek z černého bezu a vitamíny C a D3. Náplasti jsou průhledné, podporují přirozenou obranyschopnost až 24 hodin a hodí se pro každodenní použití. Stačí nalepit například na paži. Objevte i vy jejich kouzlo, náplasti Hemnia zakoupíte na našem e-shopu. Věřím, že zimní období překonáte s odolností a energií. Nezapomeňte nás sledovat také na Facebooku a Instagramu. Všechny tyto produkty koupíte na našem e-shopu a i mnohem víc. Já vám děkuji, mějte se fajnově a ahoj!